Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám u dalšího videa a dneska si společně zahrajeme nějaké ty minihry na serveru Survival Games tady s mýma fanouškama. A mám tady spolu Pompomana a Genta, ahoj! Ahoj! A všechny vás tady zdravím a uvidíme, jak si užijeme dnešní hry. A máme tady první hru a je to minihra Dragons, tak uvidíme, jak se nám povede. Doufáme, že tak. Co nejlepší. Já si věřím, to vyhraju. Hele, už to lítá, už to lítá. Nepůjdeme napak na Egg Wars, hele, kolik nás je celkově v party? To bychom mohli vyzkoušet, jako jedna. Jo, to asi půjde, to asi naplníme jednu mapu, no. To asi no. To asi pojde, no. Fuu, už to tady žere ten drak. No, papa, papa. Papa, musíš se napapat. No. Přemýšlím, že chci přepnout na tu santovskou čepku, ale... Nevím. A je, draci. Já spadla, fuj. Tak. Se tady má propadla takovou dírou tady. Ale solid. Hajzlík, dráček, mě tady jenom spodil. Tyjo, já jsem takhle skočila drakovi do rány. Ty vado. Půlka mi chápek. No jo, co dalo mi ještě 3 sloty v party máme? No tak já nevím, tak třeba ještě někdo přijde, uvidíme. Je, čau no. Kubo. Čau. No, tady, Bright, pozor, ať tě nezabije Falling Block. Ano, pokud mě sledujete na Instagramu, tak jste určitě viděli, že jsem dávala obrázek, jak mě zabil padající blok na Dragons. Ano, i to je možné. Nechápu, jak se mi to povedlo. No, ale ono, je, já jsem právě byla na... Já jsem zomrel. Ty jsi umřel, ne, Genta. Já jsem právě počkej, byla... ty jsi umřel jako jeden z prvních, jo? No, bohužel. Ještě bych to chtěla dopovědět k tomu padajícímu bloku, že já jsem byla na té mapě, kde jsou anvilky. A ona spadla anvil a jako mě zabila ta anvilka, že jo? Protože anvilka je tvrdá. Takže... Ťažká. Ťažká, ano, přesně. Ťažká, jo, přesně. Je to železo, čistý železo. No právě čistý železo. No. Pují. Ne, tak to nedoskočím. Sakra. Jo, Starinka tady vedle mě, jo, úplně štiftuje, to vyhraje nakonec. Jinak doufám, že se všem držím palce, takhle jsem chtěla říct. A snad se na to nějak povede. Čau, Macy. A ahoj, to je tady tohlensto. Ahoj, get wrecked. Get wrecked? On se fakt jmenuje Ajo. Get wrecked. Get wrecked. Boom. Ne, do háje. Prej boom a Pompoman umřel. Jo, škoda. Ale na damage z fallu, já jsem spadnul úplně hlub, jakoby strašnou výšku, takže mě to zavdělo. Hej. Hele, press F. Sekirku, ale hele, F pro Pompomana. F. Všichni ti píšou F, hele. A počkej, co Genta, hele? Taky F. Nevadí, já jsem dávno skapal. Genta už dávno skapal, o chudák. Dávno, chytnul. Nevadí. Hele, furt nás ještě 17, furt se ještě držíme, to se mi nelíbí. Přemýšlím, že půjdu takhle nahoru. Bum, teď si hezky skočila, tyjo. Je tady Sarinka, čau Sarinko. No, tady jsem s ní byl a pak jsem dělal. Pompo navždy v našich srdcích. to je jako pěkně solidně rozežíraj. Mají hlad, víš co? Co je tady ten nekrmelý, tady je gamer. Musíš sníst všechno. Neboj, dávám pozor. Bacha, ty kráso, ty brďo. Já budu lítat s těma drakama, budu dělat, že jsem taky drak. I believe. Oh, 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 oh!
Dobrý, v pohodě, dobrý, for you. Dobrý, a tady ti ten drak, ten se mi nelíbí, je. Tady těch draků je, pane bože. Jo, už tam, hej, teď někdo dopadá dolů, teď umřou dva, jo, umřou oba dva. Kubar a Ohiko. Tady pode mnou už je Void, toho se bojím, tyjo. Už je nás 11. Ne, ať pozor, nedává, hej, ten balas jde na tebe. Hej, hej, tyjo, co jste dovoleš, tyjo. Já pozor dávám vždycky. Já jsem non-stop normálně v pozoru. Napíšem mu ahoj. Ahoj! Počkej, já mu píšu. No teda Valasy. O, on teda nevidí. A on mu píše message. A, ne. Tak. O, tyjo, dobře jsem uhnula. Jo, a jo. Nevidí, že píšeš ještě dvě. Já vím. Musíš já vím. Psát soukromou message. No. To se mi nechce. Proč? Jen po... Chudák Sarinko, on po ní furt jde drak. Ale on po ní furt fakt lítá drak, já jsem se vždycky vyhla. To je kolik nás je? Tamhle je jeden, tady jsme 3, 4, 5, 6. Kdo ještě žije? 9, 2, 2, 2 je asi. Swimmer ještě žije? 4, 6. Macy? Dívím se, že nejdu po tobě Bright, tyjo, taková princezna jako z pohádky. Ty adresy, jestli mají rádi princezny, jo. No, oni mě rádi pap... O. Ne, rychle se pohodě, pohodě. Pohodě, no stres, pohodička. Skočím tady sem na bloky. Stresuje jenom ty. Tady ta Verilex. Kolik nás je? Už je nás jenom 8, tyjo. Počkat, proč jsme tady všichni na tomhle ostrůvku, A tamhle je Sarinka, tyjo. O. Oni hrajou se mnou ping-pong, chudák Schwimmer. Ping-pong. Tyjo, ty kraso, tady už není místo. Sakra. Kde je tady sám úplně? Ty vadová, proč skáčeš, já tě nemůžu vidět kujinek. Jo, Valasir, ty jo, už jsem, hele, jsem v top 5, popravdě jsem spokojená, jsem v top 5. Jo, Getrek umřel. O ne, ono. Ne, nechoďte po mně, ne, nechte mě. Oh no, Sarinka, rip get. Oh. Dobrý, v pohodě. Žádný full damage, už ne, v pohodě. Ale už jsi třetí. Jsem třetí. Ty jo. Voláky Kubr, či Kubr. Kubar píše do party, že Pompo dej Luka Striker do party. Jo, dej ho do party. Ano. Napíšem ti jeho jméno. Tak počkej. A ne. Party a jak se jmenuje? Všechno malé. Luka, ne, velký Lu myslím a Striker. Máš to tam, jsem si to napísal. Jo, díky. Mhm. Hele, kde jsou ostatní lidi? Tamhle je jeden, tam to je Sarinka. Hej, to je Sarinka a Valasir, držíme se. Ne. Pozval jsem ho, já už je u mě, už je v mý party. Teď jsem se savenul, ale jako celkem v pohodě. Ne, já mám sekirku, ne, dobrý, v pohodě, furt žiju, v pohodě, fuh. No stres, jako fakt stresuju, popravdě. Tak já mám v party 5 lidí, ty jo. Já mám úplně limit, já už mám nad limit, ty jo. Takže kolik nás je, když to sečteme, 15, když já mám 10? Nemáš nad limit. Nemám. Ještě máš raz, dva, tři, čtyři, pět, šest lidí ještě. Fakt? O, dobré. Takže je 10 u tebe. A já jsem mrtvá. Oh. Hej, tak uvidíme. Ten Valasir asi vyhraje. O, Valasir umřel. Sarinka, ty ho vyhrála. GG. Ty krása, dobrý. GG. Jdeme jí napsat. Dáme ještě jednu hru? Dragons? Tak, máme tady další mapu. A ne, tady ta mapa, to je hodně těžká, to je takové jako víc do vejšky, no, a ne do šířky. Mhm. No, neběžím nahoru. Tak to jdu co nejvíc, abych to je měl tohle. Největší prvnost, že umřu. Já zkusím skočit na strom, no, tak jsem se neskočila sem, ne. Sakra, já jsem se staknul v oblok a nevyskočil jsem. Braj, dávej pozor, ať jsi první, no, uvidíme. A je, draci. Ne. O ne. Ty vole, lagy jak prase, pan mám. Jo, taky trošku. A ty jsou draci, sakra. Ne. Pojď to sem házej.
tu chvíli, jak mám tam hodil takový ten znáček, nebo jak se tomu říká, tak úplně jsem to zareagoval. Ale... Pane bože, já jsem se chtěla lípnout s tou sekirkou a nějak se mi to jako nepovedlo. Ty to je pitej, rychle, počet vody, ještě kdo neumřel. Ale vidím Luka Strejka tady. A já budu mrtvá. Ne, dobrý, žiju. Já jsem úplně dole, to je špatný. Čau, Macy. Dobrý, hele, já jsem úplně nahoře, tady. Getrek tu umřel jako první, chudák. Smutný. Dáme F-ko. Tam je zase nějaký typek úplně nahoře. Hele, lidi se ptají, co bude jako další, co bychom mohli dát jako další? Možná ty Egg Wars, jako UHC. Já jsem mrtvá. Napíšem, že možná Egg Wars? Tak nic. Bright, napíšem, že možná Egg Wars? Pro Bright. F pro naší Bright, tady je Lucky Strike, tady je Michal, Kuba, tady Pompo, čau Pompo. Čau. Tady je ten Kuba pořád, tady je Hanzi, Periflex, nějaký prdušinko tady je. A tady je Švimr, Dexos. Ty kraso, už to tady celkem jede. No, to hej. Top 8. Už top 8, tyjo. Jo, počkej, ještě žiješ, aha. Jo, hele, drž se. Ty kraso, viděla jsi to teďkon. Ano. Ty vado. Ty kraso. Tak to byl safe. Výdech. Ještě se bude mrknout sem na lidi. Tady už dole nikdo není. Počkej, ty Gente, taky žiješ? Ano. Ty ještě budem dělat, že jsem to věděla. Okej. Okay. Nie, škoda. Nevadí. Hej, Sarinka. To jo, Sarinko, pojď, to dáš. Kde? Tak jdeme podporovat Genteho. Sarinka tady je. Vyhrál minulou hru, tak musí Gente vyhrát. Gente, snaž se. Koukám na tebe, snaž se. Snažím se. Kromě z tebe do čou, tak se snažíš. Úplně se ti čoudí z hlavy a to na tebe koukám. Tyjo, ty jsi měl štěstí, ty draci kolem tebe, oni to úplně vzali. Tyjo, Sarinka, ne, Sarinka padá, chudá. Ty si spadnu, nespadnou si úplně, že jo? Ne. Kde je Gente? No ne, někam jim zmizel. Do poslední top 4. Uvidíme, kdo vyhraje. Si říkám, kam jsi se akorát zmizel. Hej, kam jsi skočil? Je tady Gente? Jo, ale ty jsi tady. Ty jsi skočil, uff. Ty krásno. Já jsem to přežil. Tak uvidíme. Já s tebou normálně bublinky, čout, normálně, ty jsi úplně nevíš, koukám na tebe. Úplně zavařenej. On to tady hardí úplně strašně, chápeš, jemu se ty závity přežil. Oh, hele, počkej, už máš šanci. Oh, ten týpek, jak to dobře savenul. Tak to je frér, tak to je týpek, týpek. Jak se savenul. Okay, no. Tyjo, poslední dva, hej, Gente, vyhraj to. Gente, pojď, hele, Gente, věříme snažím ti. Snažím se, dávám do toho všetko. Už je jenom Ohykl a Gente. Hej. Ohykl. Gente, proč tak furt skáčeš, já mám úplně strach, že spadneš. Tak u něj, hele, duel. Kde je ten druhý týpek, já třeba nevidím vůbec. Ani já jinak nevím, kde je. Dole, úplně dole na jednom bloku a je mrtvej. Aha. Super, GG. Zatleskám ti. Taky ti zatleskáme si. Děkujem. Hele, týmy bych teďko nedával. Ano. No, někdo je random, no. Aby někdo nebyl naštvaný, víš co. Dám Aku mám rád. Počkej, Lucky Strifex to vyhodilo, Lucky to vyhodilo. Ej. Tak čau, tak jsem zvala Sirem a Get Wrecked. Tak, tyjo, jdeme na to. Sárenko a Švimrem. Tyjo, jsi Sárenko a Švimrem. Oh, tyjo. Já
Ja mám Afrika tým, nie. Ja to ako... On to lívol. Jej, ahoj bro. On ti to lívnul. A druhý hráč je Afrika, takže ja som sám v podstate. Oh, chudáčku. Wow. Okay. Ono to bude zaujímavejšie, no. Ha, tak já budu rychle zastavit postel. Ale jsme teda proti sobě, tak uvidíme. Lepší vyhrává. Mě to kýklo mi píše, Lucky Striker. Asi o to docela štve. No. Nie, já si ještě cestu na střed stávat nebudem, keď můj typek je AFK. Teď to nikdo neviděl. To se vytřihne. Proč musím mít AFK tým? Bože. Ty to taky někdo neviděl. Já tady furt padám. A teď točíme? Počkej u nás. Ne! To jsme utočili my. To, tak vy na nás, jo, takhle, vy jste takhle zlý, jo. Já nevím, my jsme šli na první tým, který na nás dobrý, to. Který na nás dobrý, dali jsme to. O, počkej, yes. Dám si nějaký základní armor si vezmu. O, nějaký ještě rychle krumpáč. Říkáte útok, jo? Tak jo, tak jdeme útok. No tak to zapomeň. Jdeme někoho vypnout, tak jdeme na to. Je, oh, týpek mi hodil Irony, kámo, jsi zlatý, děkuju ti moc. Bum, ty jsi hajdala, kdo to tam je? Kope se ten střední meč. Hej, moc nějak... spadnu. Ne, to je Valasir. Hej, ten co jede, ten je úplně mega dobrý. Valasir, no, to je frajer. Ne, u nás jde zničit. Ne. O, ne, tak... nechci umřít jako první. Půjdeme na pompa. Za kolik je krumpáč? Hele, zelený jdou teprve na střed. Za kolik je ten krumpáč? Za dva irony nebo za čtyři? Jo, Sarenka ho zabila. Sarenka je úplně mega dobrá, ty vado. Sarenka bomby. To je frajerka úplně. Hele, už jdou tady po nás zelený. Zelený jsem já tam ještě jít moc neplánujem, takže... O, týpek mi koupil nejlepší meč, o, díky moc, díky. Hele, žlutý, koukám, že žlutý útočej. No pojď, týpku, no pojď, po dole. O, co, tak to jaký jsi dal kombíčko? Ne, sakra, Getrek mě tady zabije, o, ne, tady úplně útočej. Ty kráso. Hanzi mě smudal. Ne, jeho už jsou mrtvý. To úplně jede strašně moc. To je úplně šílené, sakra. Hele, to je Kuba Dr, já nemám armor vůbec. No hele, jdu si koupit Lucky Block, tak uvidíme. Třeba mi padne nejlegendární meč, co úplně všechny vás povíctí. Ne, já spadla, počkat, já nemám bloky. Ne. Já jsem sypal. O, neumírej. Já si skapem, lebo já umíráš bloky, já nic nemám. Nechá si běžím pro zlato tady. O, promiň, jsem ti to vyžrala. Snad neumřu teďkon. Už šel pryč. A rychle utíkám domů. Honem. To ten typ asi šel pryč. Parada. Snad ti nikdo nezastřelí, prosím. O, týpek umřel v borderu, ten náš teammate. O, koupím si teda, za kolik je meč? Za 5 minut. Počkej, mám fanery. Slyším tě strašně špatně, asi jsi nějak daleko od mikrofonu. Hej. Tě zle poču, no. Úplně tě neslyším jako moc. Pompo? Počuješ ma? Jo, počkejte. Čekám na signál, ten stále nepřichází, a tak čekám dál. Haló? Slyším. Haló. Ať jo, slyším, dávno. Je lepší. O, já přemýšlím, že ještě zastavím postel. U mě to vždycky chce se to odpojit. Ej, ten Gedrek mě docela štve, jako hele. Ten co jde za bomby, bo má levo trojku už. Meč. Já mám ten nejlepší meč. Co? Hej, tak on je zastavil postel. Tak. Koukám, že útočejte, tak on zastavím rychle postel. A budu hned pomáhat taky útočit. Hned vám jdu pomoct, týme, už běžím za váma. Já mám trošku, tady budu taková žena v domácnosti a trošku se postarám o naší postýlku.
Ať se jí nic nestane, nic zlého. Že by třeba přišel Pompo, nebo Jen zabít, že jo? Teda zabít, rozbít. No já vlastně, lebo je u mě týpek, takže... Udělám si takovou vychytávku takhle. A hned jim jdu pomoct. Teď nechci, aby někdo umřel, ale já prostě nedávám prostě sebe, takže musím... Švimr, ty hajdeláku jeden. Zapte ho. Jo, ten je od nás. A, Švimr down. Ne, ho viděl, jak padá, chudinko. Press F. Malý Švimr. Press F for Švimr. Ne. Jo. O, dobře to je. Počkej, ne, dobře ty jsi mi zabil mýho teammatea. Co? Teď umřel, teď umřel. Počkej, Jente, kde seš? Jente, kde seš? Jsi zelený, že jo? Já jdu za tebou. Chudák, Jente. Jdu navštívit. Já jdu na dovolenou k tobě. Hele, Jente, bacha, jako on, když... Dobře, hele, když Pompo... Jente. Proč to musím být sám? Počkej, já nejsem červený. Hele, Jente. Bacha, když Pompo má jde na dovolenou, tak bacha jo, tak to jako to dovolená vždycky dopadá tragédií. Počkej. Oh, náš teammate jo, náš teammate vás zničil. Ty oči. Ne, nás ne ještě, ale tady koukaj. Já myslím Genta. Chudák. Chudák Gentík. Gentíku. Malinko ty Gentíku. No jo. Gentíku. Gentíku. Oh, ale... Jak nás zničil? Jak jsi nám dostal? To mu se říká skill. Co to je z hajdaláka? Ne, to je prostě Valasir cheater. Ne, necheater. To není skill. Kde je? Já jdu zabít, já jdu vypnout normálně. Pojď sem. Ne, sakra, vlastně tady úplně jak blecht, jo. Jej, super tým, dobře mi. Jakože já jsem ještě jako nepřiložila jako ruku k dílu, ale taky já mám ruku jako... Ruku k dílu, že jo? No? Já mám lidi, kteří to za mě dělají, že jo? Vlastně celá mapa je jenom tvoje, že jo, protože všichni hrajou pro tebe. Počkej, já jsem ho zabil ještě. Jo, Valasira. Hele, už jsou jenom žlutý. Jo? Dva jenom, a ty už, tyjo, ty už se zdávají skoro. To je Ohiko a Maci tam je. Tady. Oni nechtějí schodit, ne, a ti schodí. Ona je AFK, ne? Není. Ne, nechý. Chudinka. Chudák malá. Gente, žiješ? A děže, já jsem mrtvý. Já vím, ale jakože jestli žiješ... Tak já nevím, mám to... Jasné, hej, jsem tu. Chudák, promiň. Jo, poslední žlutej se schovává, když půjdeš k zeleným, tak jakoby hned na tom hlavním ostrově on se je schovává. Má tu tyčku. On je na tom hlavně. Pojď jakoby k zeleným. Píšu tu týme. No. Píšu tu týme. Oh, ne, to nepíš. Nepíš, prostě pojď. Ať může vypnout. Tady dole. Ne, ten Steve, ať se otočí a jde dolů. Tady dole, ne, ano, pojď jdu k ním. Dole. Já ho vidím. Tak co, pojď. Jen tam je dole. Tak moji teammatei, konejte svoji práci. Tady se skoč, ne, zpátky. Ale to je, nejsem já. Za tebou. Za tebou, jo, vidím. Tady dole. No, já proto říkám, že je tady pod tím ostrůvkem. Ty jsi vůbec neposlouchala. A říkala, to miss. Je ten. Gente. No, on dává já se ho snažím zabít, počkej. Jak... On jde k vám do postele. My tam máme Irony, takže v pohodě. Jo. Ty kráso. Chudák, tak toho ještě víc lituju. Kámo, nezastavuj mě. Ty vada, já si myslím, že... Oh, yes. GG. Jo, GG. Dobrá hra, já jsem se tady staklo. Tak jo. Co děláš? Jdeme další. Nevím, dáme uhacečka.